Dneska otvíráme první úsek Labské stezky mezi Hradcem Králové a Pardubicemi. Je to prvních 5 kilometrů, které vedou z Hradce Králové do Vysoké nad Labem. A realizace tohoto úseku v podstatě trvala necelých 5, možná 6 let s veškerým papírováním a s realizací. Samotná stavba probíhala v loňském roce, kdy se stavilo na 2 etapy v podstatě od Vysoké začovku v Hradci Králové, kde je umístěn velký mostní objekt, a z toho úseku odtamtud zase do Hradce Králové druhá část. Konečně prvních 5 kilometrů. Doufám, že ty práce půjdou tak dobře jako dosud pod vedením toho týmu pana starosty a že se dočkáme brzo už celé cyklostezky až do Pardubic. 7 let od zahajovací cyklojízdy, která byla v srpnu 2011, to jsme tady sešli 2 primátoři, starostové obcí, po jejich katastru ta cyklostezka povede. Přijeli jsme kopřivami podél Labe ze 2 stran, od Hradce a od Pardubic, a řekli jsme si tak, maximálně do 3 let přijedeme po asfaltu. Trvalo to 7 let. Takže dneska jsme to symbolicky předali veřejnosti, byť už na tom teda veřejnost jezdí. Máme tam čítač, je tam 14,5 tisíce průjezdů za letošní rok, za 3 měsíce provozu, což je krásné veliké číslo, a jak i vidět, prostě tedy, když se rozhlídnete, tak je to využívané velice hojně. A proto jsme to stavěli. Je určitě záslužným činem otevření, neboť navazuje na celý záměr od pramenu Labe až do Hamburku. Na koleje ta je jenom škoda, že administrativní práce trvají tak strašně dlouho. Na výstavbu této části cyklostezky bylo použito 30 milionů celkem, převážná část z ITI prostředků Evropské unie, ale my jako město jsme se podíleli 1,5 milionu. Stavba je koncipovaná v podstatě jako cyklostezka šířky 3 metry asfaltového povrchu, je vedená podél Labe jako labská stezka číslo 2, jako trasa od pramene Labe až do Hamburku v tuhletu chvíli, a je to součást mezinárodní cyklostezky. Tuhle tu chvíli připravujeme další návazné úseky, které budou pokračovat od Vysoké nad Labem do Opatovic, Opatovic do Dříče, z Dříče kolem Němčic ke hradu Kunětická hora. Většina těch úseků je až na jeden s výjimkou je pozemkově zajištěna. Připravujeme papíry pro územní rozhodnutí, pro stavební povolení, realizace plánujeme v letech 2021-2022.